Dneska moje druhá šílená keška. Ona by možná nebyla tak šílená, kdybych se nepokoušel zdolat jí na kole. Každopádně teď jsem nějakých 20 metrů nad kolejma v Prokopském údolí. Chystám se na jednu jeskyní kešku, ke který se musím vyškrábat ještě nějakých 100 metrů s kolem na zádech, což popravdě nevím, no co k tomu říct, popravdě je to šílenství. Jestli někoho napadne udělat podobnou hovadinu, jako dělám já právě teď, že se k té kešce bude chtít dostat s kolem, tak mu doporučuji, ať to radši nedělá, nebo ať si sebou vezme někoho, kdo dole u Klukovického koupaliště kola pohlídá nějakých 20 minut, než se tam vyškrábe a vrátí se, protože s kolem, no, co k tomu říct, co k tomu dodat. Já myslím, že to hovoří samo za sebe. Vyškrábal nahoru ke kešce, abych, jak tomu už tak bývá, následně zjistil, že sem vede daleko jednodušší a bezpečnější cesta, což mě samozřejmě naštvalo, ale o tom to, domnívám se, asi je. Trošku si zažít nějaké dobrodružství. Každopádně dneska je to moje poslední keška, protože další už bych nezvládnul nejen fyzicky, ale psychicky. Vzhledem k tomu, že dneska už je to můj druhý podobný vejšlap. A předtím jsem vyzvednul, dejme tomu, normálních 7 kešek. No, v tuhle chvíli se cítím tak trošku jako král. A vy si už jenom užijte ten výhled na Prokopský údolí. Je tu ještě jedno video, aby bylo skutečně vidět, že jsem tady, kde jsem. Musel jsem sem sešplhat tudy, jelikož, jak jsem zjistil, stál jsem nahoře nad ní, hledal jsem na druhé straně skály, kde jeskyně samozřejmě žádná nebyla, což mě pěkně naštvalo, jelikož jsem se opět musel vydrápat zpátky ze zbytků svých sil, což už byly takový zbytky zbytků. A teď ze zbytků jsem se seškrábal sem. Teď si dojdu pro kešku, která je tamhle. Někdo tohle může brát jako spoiler, ale obávám se, že stejně tahle poloha pomůže někomu, nějakému nálezci, stejně jako mě pomohla první fotka v listingu. Čili to za nějaký porušení pravidel nepovažuju. A až se zaloguju, tak si dodám sil a ze zbytků sil vydám ještě nějaký zbytky a vyškrábu se zase nahoru zpátky ke kolu a tam pravděpodobně zemřu.